Zdravím, vítejte u mého videotutoriálu na RPG Maker MV. A co dneska si proberem? Jelikož je to první díl, tak to bude spíše obeznámení tady s prostředím, co a jak. Takže pokud už máte nějaké zkušenosti s RPG Makerem, ať už Ace, XP 2003 nebo starší, tak určitě vám tohle moc nepřinese. Ale pokud nemáte a chcete se dozvědět něco o tom, dá se říct engineu, dá se říct je to engine, sice ne jako můžete znát Unreal nebo CryEngine, po případě Unity, ale i tak je to engine. Takže, něco na úvod, RPG Maker MV je poslední z řady a je to de facto RPG Maker, který vám udělá hru o vzhledu, nebo dá se říct o typu, jako bývaly na starý Gameboyovky, a to s pomocí pouze tohoto programu a vedlejších pluginů, který se dají stáhnout. Takže začneme. Na ukázku prostě bych nejraději popsal teď ikonky a funkce. Takže jak vidíte, máte tu 3 obrazovky. První, druhá, třetí. Tady myslím, že tlačítka nový a tak dále. Nemá cenu nějak představovat tyto 3 tlačítka. Nový, otevřít, uložit. Takže tady zadáte název. To je jedno, napíšeme tutoriál. Jak vidíte, název hry automaticky se taky napsal tutoriál, ten ovšem můžete přepsat, co se vám hodí. Já nevím, dám úvod, tak se jmenuje hra nebo projekt, co dělám. A tady máte lokaci. Když si tam zadáte, tak najdete v _games/tutorial to bude, to je ten název. Ale když si to spustíte tu hru, tak se to bude jmenovat tutorial úvod. Samozřejmě můžete dát choose, jak vidíte, tady mám 2 testovací programy a dát OK. I hned se vám tam nakopírují defaultní fily. Teď vidíte, že se tam kopírují audio, bude se tam kopírovat data, animace, battlebacky, mobové a tak dále a tak dále. Prostě všechno, co defaultně máte v RPG Makeru. Pokud máte například stažený nový grafiky, později vysvětlím, jak si tam přidat nebo jak si stáhnout a tak dále. Nebo si můžete koupit i DLCčka. Je spoustu DLCček už, ale ovšem nemusíte za to vyházet peníze, jelikož spousta lidí dobrovolně vydává i bez licence. Tak. Automaticky se mi tu vygenerovaly 3 okna. Jak vidíte, zde je tutoriál úvod, což je název celého souboru. Jak vidíte, automaticky se to bude větvit, jelikož můžete dělat jak mapy velký, tak třeba když děláte pak nějaký dungeony nebo nějaký domy, tak abyste to měli přehlednější, tak si tady uděláte větev. Jak vidíte, později vysvětlím co a jak, jenom teď na ukázku. Buď se to bude větvit jakoby pod mapy, nebo se to bude větvit jakoby samostatné mapy. Tak, ať to zatím neotravuje. Tak, tady máte mapu. Jak vypadá? Zatím tady máte defaultní velikost, což pokud se nepletu je 17x13. Zde si můžete změnit název, později vysvětlím, co a jak ohledně map, ale jenom k oknům. Čím větší bude ta mapa, pokud teda si to nastavíte, můžete ji mít do Aleluja, tak tím budete muset buď to si zmenšovat plochu, zvětšovat plochu, nebo pak dát 1:1. Tohle 1:1 je, jak to bude vypadat ve hře. Zde máte záložky s grafikou. Jak vidíte, jsou různé. A to z toho důvodu, že tady například jsou animovaný, nebo
ty, co dělají speciální funkci. Jak vidíte, tyhle třeba zrovna kreslejí pobřeží, tyhle vám udělají ty okraje a tak dále. Můžete to vidět u všech. Když to na druhý jsou statický, asi nejlepší název. A ty, že prostě jak je vemete, tak je tam nakopírujete. A prostě se překrývají navzájem. Jak vidíte, musíte si dávat bacha, aby vám to netvořilo tyhle zelený ty. Mapu si budeme vyrábět později. Teď to chci vysloveně jenom probrat. Tady máte třetí. Ty většinou bývají dveře nebo doplňky, popřípadě nějaký podklady, jako tady třeba maják. A tady máte nějakou Eiffelku, radiovou věž. Tohle je defaultně daný, takže to má každý, kdo má RPG Maker MV. A Erko, co je Erko? Erko jsou prostě jenom plochy. Tyhle ve hře nebudou vidět. Takže když si označíte číslama různé plochy, tak je to pak na eventy. Například třeba udělání, že NPCčko bude chodit pouze v dané oblasti. Vidíte, jen to zmizelo. Tak, to bychom měli probraný tyhle 3 okna. Tak. Půjdeme dál. Teď vám vysvětlím ikonky. Tady máte nůžky. Když si něco označíte, tak si to můžete vystříhnout, kopírovat, vložit. Klasika. Pak tady máte šipku zpět. Jak vidíte, navrací poslední akci, kdo nezná. Snad takový nikdo není. Pak tu máte 2 tlačítka. Jedno je Map Editor, což je tahle. To znamená, že editujete mapu pomocí těchto sheetů. A vedle to je Event Editor. Když překliknete, ihned vám naskočí hex síť a teď klidně můžete klikat kam chcete, ale nic se vám kreslit nebude. Je to z toho důvodu, že když kliknete, tak tady se vám vytváří event. Zatím ho nebudu vysvětlovat, je to na díl, to si ukážeme příště. Tak, jak vidíte, teď mi nefungují tyhle tlačítka, protože ty jsou pouze pro možnost map editoru. Tohle je de facto jedna kostka jenom. Nebo tuška. Prostě táhnete a kreslíte. Zde máte čtvercový výběr, jedete obdélníkový, jedete po obdélníkách. Kruh, udělám to kruh. Pak je tu, já bych to nazval kyblík, vybarví celou plochu, určitě znáte z malování, Photoshopu nebo něčeho jiného. A pak je tu speciální věcička. Ta dělá stíny. Je to de facto, pokud děláte třeba vnitřky, a já nevím, chcete, aby ta hora měla nějaký stín, tak jí dáte, že bude vrhat stín. Bacha, u normálních to funguje tak, že pokud chcete to smazat, tak kliknete pravým. Když to u stínu to funguje levým. Nevím proč, neřeším. No, jak jste si tady všimli, zoom a scale 1:1, to není co vysvětlovat. A teď přijdeme k horším věcem. Takže, databáze. Zde máte databázi všeho, co se nachází nebo je k použití ve vašem příběhu. Nebo příběhu ve hře. Actors. To jsou postavy, za které je možné hrát. Jak vidíte, předdefinovaný jsou tu 4. A můžete jim dát jméno, přezdívku, co to je za typ, jestli je to hrdina, bojovník, mák, kněz, blablabla. Počáteční level, maximální level. Můžete jim napsat bio, dát jim tady různé speciální věcičky. To všechno budeme vysvětlovat, až to budeme potřebovat.
A taky můžete jim vybrat ksicht. A pak tenhle spirit sheet, který bude vypadat, no, jak budou vypadat na mapě. Pak je tu ještě SV Battalier, to je když máte speciální typ boje, tak je de facto to, jak to říct. No, až se dostaneme k bojovým systémům, tak vám to vysvětlím, ale tohle je prostě k jinému bojovému systému. Tady máte jeho výbavu. Co může nosit? No, s čím bude začínat, de facto. Když mu nechcete dát nic, tak bude začínat na holo bez ničeho. A note, to je pro doplňující věci. Vys později. Nebo tady vlastně už nejsou skripty jako v Aceu, ale tohle je na poznámky. Například dodělat SV 3 tečky. Pak tu máte klasy. Klasa to je prostě typ NPCčka, nebo byste mohli říct povolání, třída a tak dále. Můžete si tady si nastavíte maximum, sakra, numlock. A jak vidíte, je tu 10 klas. Můžete jí dát název, můžete jí upravit cokoliv. A můžete jí přidat skilly, poznámku, nebo různé věci, které můžou použít, třeba jako, že můžou používat veškerou zbroj, anebo třeba jenom můžou používat magickou zbroj a tak dále. Skilly. Dovednosti. Kdo nezná moc RPGčka, tak tohle jsou bojové dovednosti, které můžete použít při styku s nepřítelem. Jak vidíte, tady máte note, tady máte, co to dělá, můžete tam dát ikonku, jméno, popis, typ skillu, kolik to stojí money, kolik to stojí TP, teď ani nevím, co to je vlastně, TP, nevím, to je nějaká novinka, kde se to ukáže, co to dává za damage, násobek, jaký to dává damage, rychlost, procentuální šance úspěchu, opakování, to zase nevím co, to později určitě na to přijdu, tady i zprávu a jakou zbraň tomu musí mít. Samozřejmě dá se tu udělat spousta věcí, nejenom boje, ale i, jak vidíte, je tu léčení, můžete tu dát i kouzla, můžete tu dát nějaký speciální skilly, já nevím, třeba podřezání za zloděje nebo za vraha. Cokoliv, co si vymyslíte, to tady můžete definovat a pak to naházet těm postavám. Tady. Tady. Nuže, předměty. Zase, nadefinujete si, kolik jich chcete, dá se to měnit a máte tu zase. Veškeré věci budu vysvětlovat podrobně, až na to přijde řada, jelikož třeba cenu a tak dále nemá šanci teď probírat, když vám to chci ukázat jakoby v overlay. Takže předměty, zbraně to samý, zbroje taky. Animáci, zase nadefinujete, kolik HP, kolik many, útok, obrana, magický útok, magická obrana, obratnost a štěstí, různé dovednosti, skilly a tak dále, kolik expu dostanete. Troops to je pouze pokud máte třeba 2 enemáky a víc. Jinak to v celku nemá cenu. Staty. To je, když dostanete nějaký buff, debuff a jiný věcičky, co vám můžou zkazit den. Animace. To je, když chcete nějakým skillům dát animaci, tady vidíte, že ji můžete pustit. Ok, mám jsem ohluch. Nebudu se tím zabývat.
Title sety, to si vyrábíte tyhle věcičky, co máte tady, ze kterých pak čerpáte. Common Events, to už je pak jakoby sekce v uvozovkách programátorství. Systém, tady máte, kdo bude začínat, s kým, můžete si změnit název, garanci peníze, magický skilly v SVčku, různý doplňující věci. Podrobně budu probírat, až se dostaneme k databázím. Pak máte typy různých věcí a tady máte super věcičku. Když to chcete přeložit do svého jazyka nebo do cizího, tak máte to předdefinované v angličtině, ale můžete si to přeložit do svého. Já nevím. Vždy uhne. Konec. Máte to tu. Bacha, dodržujte proměny. Nuže, to by bylo k databázím. Pak tu máme novinku, což je od VXK Ace mnohem lepší, a to pluginy. Kdysi se používaly skripty v RGSS Q3 přes jazyk Ruby. Moc lidí to neumí, ani se tím nemí zabývat. Teď je to psaný v JavaScriptu a to už umí víc. Jak vidíte, máte tu některé pluginy, které se naučíme později vkládat. A vždycky tu máte status on-off. Co dělají ty pluginy, si řekneme příště. Ale dělají všechno možný. Pak tu máte správce zvuku, nebo soundtest, kde si můžete prostě pouštět, upravovat hlasitosti. BGM to je pozadí, BGS je pozadí jakoby celku, BGM je boje, ME to jsou zvuky různých těch, ať už animací, nebo prostě doplňující věci, co se týče stavů a tak dále, a SE, nevím, jaký je v tom rozdíl, abych pravdu řekl. Jo, to jsou jednoduchý zvuky. Tak. Pak tu máte takzvaný Event Searcher. Zatím vám to bude k ničemu, ale až se dostaneme k programátorství, no, v té programovací části, tak zde se hledají takzvané eventy, na kterých hra funguje, a když jich máte pak třeba 2000, tak je to proto, abyste třeba nějaký z první poloviny našli rychle a nemuseli se probírat všema 2000. No, pak tu máte charakter kreator. Když nemáte své vlastní, tak si to můžete udělat nějaké charaktery z databáze. Jak vidíte, máte tu na výběr různé věci a automaticky se vám udělá. Vygeneruje se vám podle věcí, co má. Jednoduchá věc, dá se s tím vyhrát hodně. Jak vidíte, dělá se vám i rovnou pro SV battle, což oproti VX Aceu je to v pohodě, protože tam jste si museli dodělávat. Samozřejmě máte tu male, female. Nuže, a pak je tu tlačítko na start. Pokud chcete testnout hru, pokaždý dejte ano, jinak se vám tam neobjeví poslední změny, což vám v tom testu bude vcelku k ničemu, když je potřebujete otestovat. Nuže, jak vidíte, tutoriál úvod, název, všechno se dá měnit, tohle je defaultní, takže se nebojte, že veškerá hra bude mít tuhle hudbu a tenhle úvod. Jak vidíte, tak se tady chodí po té mapce, co jsem vytvořil. Někde se dá projít, někde ne. Vidíte? A když projdu ten stín, tak je pode mnou. Nuže. Pak tu máme samozřejmě ještě verzi z toho, se shortcutama a de facto v tomhle menu.
je to všechno, co jsem vysvětloval, s tím rozdílem, že je to ještě open folder a help. Takže doufám, že se vám tenhle díl líbil. Budu se snažit příště vysvětlovat už něco, co se vám bude hodit. Teď je to jenom, abyste se orientovali, a pokud máte nějaký dotaz, samozřejmě napište a určitě sklidněte moje další video. Takže já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa.